Další zastávka Metropole Bavorská. 11.2. Audi Dom Mnichov. On March 4th in Ostrava, we return to the place where the best Octagon tournaments are held. This is the biggest thing ever to happen to Octagon. With a special atmosphere that you have to experience to feel it for yourself. This has been a night that will go down in history, will be remembered forever. The toughest city in the Czech Republic will host the opening round of the Octagon Tipsport Game Changer Tournament. 16 elite warriors from all over Europe will compete for their share of 1 million euros. Ostrava will ignite once more as we welcome Hungary's number one fighter. One of the most experienced, just one of the highest fight IQs. Mate Kurtis, the German warrior. Oh, body shot, the dig to the body, heavy right. Christian, well. The Celt Youngler. The Brazilian Predator. Apollo Silva, the Serbian Prometheus. Oh, that's him. That is hurting, this could be it. Bojan Velkovic, the middleweight champion. Oh, look at this! Patrick Kinzel, the German superstar, Christian Eckerlin. And the out of Ostrava, the one and only... Oh! David Kosma, plus many other elite gladiators from across Europe. Coming on 4-3 in the Ostrava Arena. Tickets available on Ticket Portal. Give the gift of adventure. Polotěžká váha nabídne fantastický duel dvou vynikajících postojářů a stále ještě vlastně mladých prospektů v MMA. Daniel D.D. Škvor a proti němu po zranění vracející se Jorik Montaňák. Škvor kickboxer a proti němu Montaňák boxer. Všetci tušíme, aký súboj nás asi čaká. Daniel Škvor naposledy na štvanici ukončil strom po ulisa tvrdým kolenom už po 49 sekundách. To koleno bolo absolútne vražené. Miláčik domáceho publika, ktorého sa chystá zastaviť Jorik Montaňák. Montaňák se vrací po nepříjemném pádu na motorce. Ten znamenal zlomeninu klíční kosti a dlouhé léčení. Montaňák ale hlásí, že je zpět v plné formě a na Škvora si věří tak, že kvůli tomuto zápasu odložil dovolenou. Oh, obaja si po tomto zápase můžu siahnout na titulovou šancu. Který z nich to bude? Který z... Raz, dva. Raz, dva, tři. Který z nich to bude, to je ta otázka. PSH, kteří by mimochodem taky měli jdou tu arény, protože kdo jiný než právě oni. Progressus Group, no Seven Group, omlouvám se. Seven Group posílá v rámci Neruda Cupu D.D.ho Škvora do boje. O tohle časté vítězství v řadě. Tak Škvor je na, naozaj brutálně vítězné vlně. On štyroch superov ukončil. K.O. jeden zápas dotiahol do vítězného konce na podobné rozhodnutí. On má zatím jedinou porážku s Omarom Si, který má mimochodom skore 7-0 a zápasy KSU a teda ten dokázal svoje extrémné kvality. No a dnes, ak by si pripísal 6. výhru v rade, ako si spomínal, tak bol by horším aspirantom na titulovú šancu. No jasne, už by tam toho moc pred ním rozhodne nebylo. Môžeme to říct, Dan byl na pokraji toho zrušiť ten zápas.
necítil se vůbec dobře. Chřipka nebo angína, něco takového, mu nedovolili dobře spát, dýchat, trénovat v těch posledních dnech. Je to, řekněme, situace tohoto týdne, kdy mu není vůbec dobře. A tak já osobně očekávám, že to bude hodně o prvním kole, ve kterém Dan většinu svých zápasů končí a ve kterém bude chtít pravděpodobně, dle mého názoru, nediskutoval jsem to s klukama, ale je to tak nějak pro mě ta varianta asi Danovi nejpříjemnější ukončit, prostě vrhnout všechno tam a pak se děje vůle boží. Tak ta situace, kterou si popísal momentárně, odtajnil alebo odjasnil, to predurčuje k tomu, že by mohl takýto scénár urobiť, protože keď mal tie zdravotné problémy, čím dlhší zápas, tým to viac pôjde na superovú stranu, čiže pravdepodobne bude chcieť Dan Škvorke to aj názory tomu všetkému zobral, bude verí si a myslí si, že to bude chcieť ukončiť v tom prvom kole. Fire, masterpiece, former black flag. No a tady je Jorik Montaňák. 4. Váhy. Vítězství v oktagonu rozhodnutím. A je to první zápas po té, co se vrací po dlouhém zranění, kdy upadnul na motocyklu, zlomil si vlastně hodně nepříjemně pravé předloktí, teď ho má vysužené. Říká, jo, teď to mám lepší než předtím. To je ten přístup klasický bojovníků. A říkám, no a na motorce už nejezdíš. No, jezdím. Tak to je klasika, to my motorkary všetci poznáme. Člověk se rozseká, jediné na čo myslí, je, kdy zase naskočí naspäť. Ale k Jorikovi Montaňákovi, on má tam stále uvádzaný box, ale ja by som chcel poukázať, že on je hlavne skvelý wrestler. On to ukázal v zápasoch s Jožom Jaloviarom, v zápase s Paulom Langerom, ktorí sú hlavne dobrí zemiari, nedokázali ho dostať na zem, nedokázali ho tam udržať, je fyzicky veľmi dobre pripravený a myslím si, že toto bude cesta, ktorou on si myslím bude radiť voči Danovi Škvorovi. Pretože povedzme si na rovinu, to je asi Danova jediná taká slabina, pretože za ten krátky čas, ktorý je v MMA, urobil obrovský progres, ale stále je doma v tom stand-upe, v tých klinčoch a uvidíme, či si na to Montaňák dá pozor, pretože Škvor je veľmi silný v tých thaiboxerských klinčoch, kedy je ten úchop cez hornú hlavu, cez ramena a dokáže si tam hodiť tie kolena, takže ja som veľmi zvedavý. A čo si Montaňák pripravil? Na prvý pohľad mi príde, že je výrazne ľahší. Škvor mi príde oveľa väčší a oveľa viac nabratý do toho zápasu. Ale Montaňák je zvyknutý pracovať s touto váhou. A čo sme sa bavili, tak myslím, že pribral naspäť len nejaké 3 kila. No tak uvidíme. Komu bude viac vyhovať? Tá váha nabratá späť, tu vidíme Škvor vyšší od Montaňáka, obidvaja aktívne skóre a na tým štvorte favoritom Daniel Didi Škvor. This is light heavyweight bout. It's scheduled for 3 5-minute rounds and the referee in charge of this bout is Gert Richter. Let me introduce you both fighters and we will start in the blue corner. He is 33 years old, stands 194 centimeters tall, weighted in at 93.4 kilo. Represent Reinders MMA, and the coaches in his corner are Andre Reinders, Viktor Šebák, and Patrick Balok. Professional record of 6 fights, 5 wins, only 1 loss. Representing Neruda Cup team, 7 Group Energy. And fighting out of the Czech Republic, Daniel Didi Škvor! In the red corner, he is 29 years old, stands 188 centimeters tall, weighted in at 93 kilo, represents Wojrin team, and the coach in this corner is Daniel Wojrin. Professional record of 4 fights, 3 wins and only 1 losses. Fighting out of the France, Jorik Publius! Montaňák! Okay, gentlemen, you know the rules. Protect yourself at all times and listen to my commands. When I say stop, you stop. Fight hard, fight fair. Touch your gloves, please, and step back in your corner.
No, tak nám začal tento očakávaný zápas. Uvidíme, či Škvor vyrazí po Montaňagovi a bude sa snažiť ten zápas ukončiť čo najkračom čase. Samozrejme musí dávať pozor aj na Montaňagové ruky, pretože je veľmi šikovný aj v postoji a aj na tej zemi. Šel tam kolenem, chtěl si zkusit chytit hlavu Jurika, ale ten se rychle vysmekl ještě v průběhu toho. Pozor! Trefil tvrdou hlavou Dana Škvora. A je konec, ale hodně přísný od Gerda Rychlamiš ještě. No, tak Jurik Montaňák to dokázal ukončit za 38 sekund. Samozřejmě rozhodčí je ten jediný, kdo Adam Škvor je ještě teď dezorientovaný. Pořád chce ještě zápasit. Wow. Tak pozor, tak to ukončení beru zpět, bylo naprosto správné. Absolutně. To vidět, že Adam Škvor je absolutně mimo, nedokáže ještě vyhodnotit situaci, která se vůbec udělala v té klietce. Před minutou. Takže rozhodca musel vidět v očích, že je absolutně mimo a absolutně správné ukončení. Protože ještě Katmen mu tam mával rukama před tou obličem a Dan Škvor před ním poskakoval. Jo, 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 jasně, já jdu zápasit. Tak první vítězství Jurika Montaňáka před limitem a tohle je tedy statement. Tu na to uvidíme. To byla čistá brada. A tam boli tie tvrdé údery aj cez ten krik. Tam to rozhodca videl, ukončil to, aj keď to vyzeralo, že Dan Škvor sa tam stále bránil a mal tam tie ruky, tak následne to, čo sa udialo v klietke, a potvrdil len správnosť rozhodnutia. Dan Škvor bol naozaj úplne mimo. Tu na vidíme signifikantnosť úderov 8-1 na strane Montaňáka, ale rozhodol v podstate ten jeden úder na bradu a táto klepavačka, to už bol len finish. Takže zápas trval 38 sekúnd a víťazom sa stal Montaňák. Ladies and gentlemen, the referee has called a stop to the action after 38 seconds in the first minute of the first round, and the winner is Jurik Publius Montaňák. Jurik. Juriku, bylo to tvoje první vítězství KO. Očekával se hodně tvrdý zápas, ale jak moc sladké je to vítězství zvítězit nad takovým borcem, jako je Dan Škvor po 38 vteřinách tím levým granátem. Je venu récupérer la ceinture. Je reviens de loin, je suis venu récupérer la ceinture. Já bych chtěl získat pás. To je krásná odpověď. No, to si mě zaskočil, kamaráde. Co ti na to mám říct? Vyndej si chránič z pusy, to mě zabere nějaký čas. Já. J'ai besoin de quelques temps. Jo, ty to celý překládáš, to je super. OK, and jo. Tak já nevím, co říct. A koho, no, kdo je šampion? Kdo je šampion, víš to ty? Jsme zmatení všichni, víš, teďkom. Tak uvidíme, přelož mu to, uvidíme. Možná ještě jedna otázka, jste mě fakt zaskočil, jako nikdo ještě nikdy předtím. Přelož mu to zase. Možná dneska nemohl zápasit Rafael Xavier, který tady společně s námi je.
a Rafael by chtěl brzo zápasit a mě napadá, že v Mnichově by to možná šlo. Tak byl by to někdo, s kým bys rád zápasil? Počkej, říkej to do toho. Oui, évidemment, il faut me laisser un petit peu de temps. J'ai beaucoup de choses à faire, je vais me concentrer pour lui. Et ensuite, c'est parti, let's go. Rozhodně chci, dám do toho všechno a budu se na to připravovat. Merci beaucoup, Jorik. Incredible fight. Jorik Montagnac! Čekání je definitivně u konce. Nad Nepelou se bude zase blízkat. Hvězdy MMA se vrací do Bratislavy. Na legendární stadion Ondřeje Nepely. Buky je zpět hre. Ostře sledovaný návrat legendy a bývalého dvojnásobného šampiona Ivana Buchingera. This guy has fought around the world, he's claimed titles. Ano, šitura hlava! Obávaný bomber Vlasto Čepo, který válcuje jednoho soupeře za druhým. Dvojka žebříčku Vojto Barborík. Zpátky na místě, kde loni předvedl zápas roku. Bratislavský klenot a stálice elity weltrové váhy Robo Pukač. A chybět nebude ani šampion Oktagon výzvy a velký talent Roman Paulus. To a mnohem víc už 29.4. v Bratislavě na Nepelovi. The time is now. Daruj zážitek. Lístky v prodeji na ticketportál.sk.